Čau čau, tady je Sky a se mnou paří, tady je se mnou Karis. Ahoj. Tohle je jenom takový malinký úvodní videjčičko. Jo, promiňte za ty lagy, já mám trošku takový počítačenej z jiného vydání, ale všechno by to mělo jít krásně. Hej, nemůžeš mu trošku nahrát? Tak, teď tohle je jenom takový mini videjčičko, abyste viděli, že tady budeme hrát hry. A jakýkoliv napište nám do komentu, kterou hru chcete natočit a my vám ji natočíme. A budete třeba jenom 15-minutový videjko, jo, nebojte se. A za to jich bude víc. A když takhle napište do komentářů, jaký hry můžeme hrát, jenom na stáhnutí prosím nenakoupení žádný, protože my si nekupujeme hry, protože nám to přijde zbytečný. Oh shit. Tak pojď. Já omlouvám se ještě jednou za ty lagy. Za to může Karis, protože jí tam takzvaně nejde natáčet. No ale nechceš to tam, jelikož se bojíš. Ty se bojíš. Protože za chvíli už musím jít, takže to natočí určitě ten Skype. No, zase chudák Skype. Chtěli bychom hrát Minecraft, nebo jako já bych si chtěla hrát Minecraft, ale mně to nejde, protože se mi tam ukazují nějaké písmenka, nevím vůbec o co jde vůbec. Když tak pak udělám takové dokumentární videjko, jak to, protože super divy, proč to nejde. A mám stáhnout Javu, vše. X-Drivera má všechno. I modloader. Vůbec nevím, že by takhle jít, protože mám vše stáhnout, jak by to mělo být, takže... Jsem taky zpočátku problém, jenom jsem si stáhnul modloaderu, přitáhnul jsem to do tečky Minecraft složky a když jsme to taky udělali, ale nám prostě nějaké podělali. Tak já bych tohle chtěl ukončit a jenom se dozvíme, že budu čarovat vlajky jako Endercikán, Enderpeddle, teda myslím, že tak. Tak, čau.